Only time would tell them, 'cause I know I'd prove them wrong. I was made to be a legend for the kingdom, for the throne. Manželství je totiž o tom, že se potkali dva lidé, kteří se předtím nikdy neznali. Jsou úplně z rozdílných rodin. Ty jsi dokonce muž a ty jsi žena. Takže tady všecko je jinak a vy jste se rozhodli, že spolu chcete prožít celý život. A aby se to povedlo, musíte investovat do manželství. A stejně tak jako moudrý člověk se stará o svoje zuby, musíte každý den se starat o to, aby ten druhý byl šťastný. I was born to win. Tak, je to tady. Ten den, na který jsi tak dlouho čekala. A já už se nemůžu dočkat, až si tě vezmu. Protože jsi pro mě nejdůležitější člověk v mém životě. Strašně moc pro mě znamenáš, strašně moc pro mě děláš. A jsem ti za to neskutečně vděčný. Těším se na celý náš společný život. A že spolu budeme žít minimálně do 100 šťastný, spokojený a naplněný život. Před 6 lety, když jsem tě poprvé spatřila a poznala, jsem věděla, že si tě jednoho dne chci vzít. A teď tu stojíme naproti sobě a jsem neskutečně šťastná, že právě dnes, klopena tvými milovanými, si tě beru za manžela a budu paní Omelová. Slibuji ti, že to pro tebe budu v časech dobrých i zlých. Vyklouzím ti ten krásný úsměv, utřu slzy a obejmu. Kultura, v které žijeme, se už kdysi dávno rozhodla používat 2 kroužky, které jsou viditelným znamením k tomu, aby nám připomínalo, co se tady dnes stalo. Já bych vám moc přál, abyste je nosili s hrdostí. Aby kdykoliv se na ně podíváte, abyste si mohli říct, to bylo nejlepší rozhodnutí mého života. I'm feeling good.